jakým způsobem se pokoušel stát vlastně poradcem tyranů, čili autokratických vládců v sicilských Syrakuzách. Všechny obce mají špatné zřízení. To je jako setrvalý motiv v platonských dialozích, kritika vlastně způsobu vládnutí. Souvisí to s tím, že filozofie v Sokratově i v Platonově podání je myšlení, které má být věnováno veřejnému životu, které je založeno na tázání po tom, co je dobro v obci, co je společným dobrem, co je dobrem pro všechny. Z toho jako vyvírá to Platonovo myšlení. Platonovo myšlení je tedy politické v tomhle smyslu. Vychází z otázky po zdatnosti nebo také ctnosti, která ale je chápána vždycky v politickém smyslu. Ctnostný občan je tématem Platonova díla. Spravedlivý člověk ve smyslu spravedlivého vládce. Správné zřízení obce. No to jsou jako důležitá témata, z nichž, která jsou jakoby vlastně sokratovská původně, z nich Platon vychází, propojuje tyhle otázky potom s obecnějšími otázkami. Filozofickými, které reagují taky na předsokratiky, že jo, a na jejich tázání po počátku všeho. A na jejich taky vlastně tázání po tom, jak má vypadat vědění, co je to vědění, jak vůbec máme poznat, co je dobré a co je správné. Ale Platón vlastně sám se chápal jako politického reformátora. A původně v návaznosti na Sokrata. Platonská metafyzika, nauka o ideích, o nesmrtelnosti duše a právě o ideích jako o prvních počátcích všeho. Jo. Samozřejmě nějakým způsobem nutně a zásadně souvisí s tím, s tou politickou a etickou orientací té platonské, té jeho filozofie. Čili tohle je potřeba mít na paměti, když začínáme číst Platona. Problém ideí, problém duše, problém jednoho. Ty nejvyšší metafyzické či teoretické problémy platonského myšlení jsou až jakoby důsledkem toho prvotního politického etického tázání po dobru a spravedlnosti v rámci obce a po jako správném zřízení celé obce. Z tohoto důvodu jsou také vlastně dvěma nejdůležitějšími a největšími Platónovými dialogy dochovanými ústava Politeia a zákony. V poslední části dnešní hodiny se zaměříme na stručný pohled, komentář krátký ke třem vlastně nejslavnějším a nejdůležitějším podobenstvím, která lze nalézt v Platonově ústavě. A to je tedy podobenství o jeskyni, podobenství o slunci a
podobenství úsečky. K podobenství o jeskyni jsem vybral oblíbenou videoadaptaci, kterou můžete vidět nyní. Imagine prisoners that have spent their entire lives chained deep inside a cave. They have been chained so that they cannot see behind themselves, and they are forced to stare endlessly at the cave wall in front of them. Behind them, a fire is burning, and between the prisoners and the fire is a raised walkway. Now imagine that each day, a menagerie of objects crosses the walkway. Animals and people carrying their wares to market. Their shapes create an intricate shadow playing on the wall in front of the prisoners. This is the only world that the prisoners have ever known. Shadows and the echoes of unseen objects. Now, imagine that a prisoner is released. After some time adjusting to the blinding light, the freed prisoner will begin to experience the world outside of the cave for the very first time. And it is like nothing he could have ever imagined. With his new perception of the world, the man will of course want to return to his friends to share his incredible discoveries. But the prisoners cannot recognize their own friend. He appears as all things do. His voice is a distorted echo, and his body is a grotesque shadow. They cannot understand his fantastic stories of the world outside of the cave. To them, it will never exist. This, of course, does not make the world outside of the cave any less real. Mýtus jeskyně, podobenství o jeskyni, příměr jeskyně, alegorie jeskyně. Tohle, tenhle jako literární obraz původně, který se dá stvarnit i filmově, jak jste viděli, pomocí animace, dal by se jiným způsobem. Tenhle jako literární obraz v sobě obsahuje jádro Platonovy filozofie, nepochybně. Ale je to mnohem víc, je to obraz, je to podobenství, které je nějakým způsobem těžko překročitelné, těžko překonatelné. Je to tak silný jako obraz, který pokud jednou se s ním seznámíte, tak zásadním způsobem jako začne formovat vůbec jako celé myšlení. Proto je potřeba vlastně tohle podobenství dobře znát a dobře mu rozumět. To znamená, že je potřeba ho nejprve analyzovat, že rozebrat, uvědomit si, z čeho je složené, jaké v něm vystupují prvky a co tyto prvky jako znamenají a jaké jsou mezi nimi vztahy. Máme tady otroky, kteří jsou v jeskyni připoutaní. Tito otroci, to jsme my, říká Platón. My, kdo jako my?
my jako lidé obecně, zřejmě, má to být nepochybně jako vyjádření nějaké obecné lidské situace. Co to znamená být jako otrok spoutaný v jeskyni? Samozřejmě se tady projevuje historická zkušenost, protože otroctví v naší společnosti nemáme, nebo ho máme v jiné formě, jak by někdo mohl namítnout. Takzvané daňové otroctví třeba, jo, ale čili jaký druh otroctví tady má Platón na mysli? Co to je za otroctví? Je to teda to jako reálné otroctví ve smyslu toho, že člověk patří jinému člověku? A tady to otroctví je, že znázorněno tou spoutaností. Připoutaností k sobě navzájem. Vlastně. Pak je tady samozřejmě další prvek té podívané. Podívané, která vlastně vzniká za zády těch spoutaných otroků. A představuje pouhé stíny skutečnosti. Pouhé stíny předmětů, které se nosí prostě mezi tím, té lávce mezi tím ohněm a těmi lidmi. Na stěnu jeskyně se promítají obrazy. To je zase jako archaický obraz. Velmi starý obraz, který sahá až úplně jako do hlubin lidské paměti. Až že, k prvním jeskyním malbám. Až k počátku jako lidského vědomí vlastně. V tomhle je skutečně to podobenství jeskyně nesmírně silné a nějakým způsobem nepřekonatelné. Další samozřejmě zásadní prvek je ten, kdo je osvobozen z pout a jeho cesta nahoru, z jeskyně ven. Čímž je velmi důležité potom při tom popisu, jak ta cesta vlastně probíhá, co se jako během té cesty děje. Je to jako obtížná cesta, jednoduše řečeno. Svět mimo jeskyni. Co se tam s tím člověkem děje? Co tam zažívá? Prvotní nevidění, oslepení. Pak jasné nazření a pak návrat zpátky do jeskyně, kde mu nikdo nechce věřit a končí to vlastně jeho smrtí. To je samozřejmě narážka historicky na Sokrata. A na jeho místo v řecké polis, v aténské polis, jo, a na jeho odsouzení a smrt. Od tohohle podobenství a od interpretace Sokratovy smrti se potom, že odvíjí celá řecká filozofie a celá, vlastně celé evropské myšlení. Kdy tomhle podobenství Platón a v celé své filozofii nastoluje to základní rozdvojení skutečnosti na iluzorní a pravý, na zdánlivý a skutečný svět. A v této dichotomii, v tomhletom jako vlastně protikladu se bude evropské myšlení pohybovat až do 20. století. Teprve ve 20. století se objeví jako pokusy, už v 19. vlastně, pardon, v 19. století se jako objeví nový druh myšlení, který jde za Platóna,
který jde za tuhle dualitu, za tuhle dvojitost Friedrich Nietzsche, Søren Kierkegaard, Hegel, ještě před Nietzschem. Jo, čili podobenství jeskyně, které tady nemůžeme jako interpretovat podrobně a do hloubky. Je potřeba o něm vědět, je potřeba ho znát a je potřeba ho interpretovat. Pokud se chceme jako současní lidé osvobodit od platonského dědictví. Jo, to říkám s plným vědomím, osvobodit se od platonského dědictví. To je program, který právě ve filozofii nastartovali radikální myslitelé 19. století a pokračovali v něm jejich souputníci ve století 20. Jak myslet mimo Platona? Proč myslet mimo Platona? Tyhle otázky jsou pro vás samozřejmě až v budoucnosti, pokud vůbec se k ním dostanete. Jo? A musím samozřejmě předcházet nejprve jako nějaké porozumění tomu Platónovi. A porozumění Platónovu působení v dějinách. Jo? Bez toho samozřejmě není možné Platóna překonávat. Ale jádrem toho celého je tady to rozdvojení skutečnosti, které v Platónovi nabíde systematické podoby. A k němuž se vlastně veškerá filozofie bude pořád vztahovat a nebude schopná z něj jako odejít. Z tohohle hlediska je potom taky potřeba přemýšlet vlastně o Aristotelovi. Protože Aristoteles, jakkoliv zůstává stále Platonovým žákem, tak je myslitelem, který se svého učitele pokusil opravit, pokusil se vymknout jeho systému, pokusil se myslet skutečnost nějak jako proti Platónovi vlastně, i když pořád zůstává jako Platónem ovlivněn. Vlastně v tom kontextu klasické řecké filozofie Sokrates jako ta energetická jednotka na počátku, která rozpoutá kontextu sofistiky to osvícenství řecké. Platón, který vlastně jako zklamaný aristokrat vidí všude jenom nespravedlnost, rozvrat a nepořádek, hledá to spravedlivé zřízení obce, které chce založit v pravém vědění, které se vztahuje k něčemu, co není z tohoto světa. Aristoteles, pozorovatel přírody, člověk inspirovaný empirií, zkušenostním pozorováním, empirickou vědu, jako je především lékařství. Jo. Člověk, který je mnohem vlastně blíže, má k autorům jako Empedokles či Heraklejtos u předsokratiku, kdežto Platón má mnohem blíže k Parmenidovi nebo k Pythagorejcům. No, čili už v tom klasickém řeckém myšlení je tady, nebo v celém tom řeckém myšlení je určitá jako určitý spor o to, jakým směrem se ubírat, jestli směrem k myšlení ideí určitého druhu a tím pádem směrem od
pozemského života k výšinám božského, nebo naopak směrem k hmatatelné realitě a k jejím principům, směrem jaksi k živlům, které ovládají svět, zemi i lidskou duši. Tady v této situaci potom mají velmi významné místo autoři řazení ještě k předsokratikům, i když současníci Platona, Demokrites a po něm Leukippos, čili řečtí atomisté. Traduje se, že Platón přikázal spálit, nebo sám spálil všechny Demokritovy spisy. To je taková filozofická anekdota, která nějakým způsobem dosvědčuje odpor Platónů vůči atomistickému myšlení, které jako je založeno na úplně jiných principech než, než to platonské. Které, no, ale to byla jiná kapitola. Dále se budeme dneska ještě věnovat podobenství o slunci. Podobenství úsečky necháme stranou, tam vám k tomu dám jenom nějaké doporučené zdroje informací, protože je příliš komplikované, ještě komplikovanější než podobenství o jeskyni a o slunci. Podobenství o slunci, stejně jako podobenství o jeskyni, stejně jako podobenství úsečky, jsou všechny součástí vlastně šesté knihy Platonovy ústavy, čili jsou vlastně použity v kontextu výkladů o tom, jak má vypadat vzdělání ideálních strážců obce. Čili jak má vlastně vypadat vzdělání lidí, kteří udržují vlastně ideu spravedlnosti v obci. A že celá ústava vlastně uvozena otázkou právě po tom, co je to vůbec spravedlnost. V rámci diskuze o formách a podobách odpovědi na tuto otázku po možnosti spravedlnosti Platon rozvíjí svoji tedy teorii ideální obce nebo ideálního uspořádání obce o tom, jak by mohla vypadat obec, která je řízena spravedlivě. A v rámci diskuze o tom, jak tohle vzdělání má vypadat, právě potom vlastně vůbec se Platon ptá, jaký druh vědění potřebují ti vlastně ideální strážci obce a co je to vůbec vědění, že? Jak vlastně vědění funguje. A v rámci toho právě tázání po povaze poznání se objevují tato tři podobenství. Podobenství nejdříve, podobenství slunce, podobenství jeskyně a pak podobenství úsečky. Já bych se dneska ještě chtěl zabývat stručně tím podobenstvím o slunci, které tedy najdeme v ústavě. Pardon, špatně jsem to našeroval, tady je ústava znovu. V ústavě na straně, začneme na straně 507e, jo. Tady jenom upozorňuji na důležitou věc, když se cituje z Platonových dialogů, stejně jako když se cituje z aristotelských textů, tak naleznete vždycky dvojí číslování stránek.
číslování českého překladu je normální číslování stránek tady dole. Po stranách u všech dialogů i aristotelových textů naleznete a vlastně u i dalších jako řeckých textů naleznete strankování tady vlastně, které se vztahuje k originálu, z něhož to bylo přeloženo. Nebo k originálu toho, jako těch, toho kanonu těch Platonových textů, který je vlastně číslován těmito čísly a vztahuje se to k tomu jako původnímu textu vlastně. Jo, ale potom i v češtině vlastně zvykem a ve všech jazycích je zvykem uvádět ne citaci toho překladu do češtiny či jiného jazyka, ale strankování, ale strankování toho originálu. Jo, takže tady začínám na straně 508e, kdy se mluví o zraku. I když jest v očích zrak a jeho majetník, se pokouší ho užívati, před očima pak jest barva, nepřistoupí-li k tomu třetí věc, právě k tomuto úkolu přírodou zvlášť určená, ví, že zrak neuvidí nic a barvy, že budou neviděny. Co to myslíš? To, co ty nazýváš světlem. Vidět barvy nemůžeme bez světla. Ve tmě nic nevidíme. Jo, máš pravdu. Není to tedy nepatrná věc, která dodává svazu spojujícímu smysl zrakový a schopnost býti viděn větší vzácnosti nad ostatní svazky, ač není-li světlo něco bezcenného. To jistě nelze říci, že by to bylo něco bezcenného. Bez světla nelze nic vidět. To je základní myšlenka. Nuže, kterému z bohů na nebi můžeš přičistit tuto moc, že nám jeho světlo dává, aby zrak co nejkrásněji viděl a viděné předměty byly viděny? Tomu, kterému i ty i ostatní lidé je zajisté patrno, že tážeš se na slunce. Zdali pak se tedy má zrak k tomuto bohu tímto způsobem? Jak? Zrak není sluncem, ani sám, ani to, v čem vzniká, a čemu říkáme oko. Jasně, zrak ani oko nejsou sluncem. To věru ne. Avšak jest, myslím, ze smyslových ústrojí ústrojím slunce nejbližším. Mnohem nejbližším. No, oko reaguje na světlo. Že jo? Světločivný orgán, jako mezi světlem a okem, že jo? Biologický vztah. Čili oko na rozdíl od ucha, že jo, má nejblíže ke slunci v tomhle smyslu. Jistě tedy i výkonnost, kterou má a kterou přiděluje slunce, dostává od tohoto jako jeho víron. Ovšem, že. No, zajímavá myšlenka, že jako schopnost oka vidět je víronem slunce. Jo, co to jako přesně znamená, se tady neříká. Dá se to různým způsobem zase jako vysvětlovat, v jakém smyslu je oko, schopnost oka vidět víronem slunce. Základní vysvětlení je v tom, že prostě oko a sluneční světlo jsou jako vzájemně, nebo oko je adaptační strategií organismu na existenci slunečního světla. Že? Čili nějakým způsobem, když budeme sledovat jako evoluční historii oka, která je velmi zajímavá z biologického hlediska, tak to vůbec, že to oko se sformovalo biologicky a geneticky vlastně, je závisí nebo záviselo na existenci slunečního světla vždycky. Jo, tak to je jeden možný výklad toho, co znamená, že výkonnost, kterou má oko, schopnost vidět, že ho zrak mu přiděluje slunce, jako nějaký jeho víron. Není-li tedy pravda, že ani slunce není sice zrakem, ale jsoucího příčinou je od něho samého viděno? Tak. Slunce není zrakem,
ale je příčinou zraku. A samo může být viděno, že můžeme vidět jako slunce na nebi. Jak to, otázal se ještě? Ještě mi to lépe vylož. Jo, pardon, to jsem překročil. To tedy věc, že myslím tím dítětem dobra, jež dobro splodilo jako svou obdobu, aby totiž čím je samo ve světě pomyslné, vzhledem k rozumu a předmětům rozumového vnímání, tím, aby bylo toto ve světě viditelném vzhledem ke zraku a předmětům viděným. Jak to? Otázal se, ještě mi to lépe vylož. Tohle je jako velmi najednou. Jsme u zraku a slunce a najednou jsme tady u dobra. Dítětem dobra, jež dobro splodilo jako svou obdobu. Jo, tady je analogie, podobenství. Slunce, zrak. A teďka, že místo slunce tady najednou vystupuje dobro. Dítětem dobra, jež dobro splodilo jako svou obdobu, aby totiž čím jest samo ve světě pomyslném vzhledem k rozumu a předmětům rozumového vnímání, tím, aby bylo toto ve světě viditelném vzhledem ke zraku a předmětům viděným. No. Dítětem dobrá je tady nepochybně rozum. Rozum je schopnost vztahovat se k dobru. Bez dalšího vysvětlení tedy, jo, co to jako přesně znamená. Stejně jako je zrak schopnost vztahovat se ke světlu. Ale vylož mi to lépe. S očima, jak víš, je s tomu tak, že kdykoliv je někdo obrací na ony předměty, na jejichž barvách se prostírá nikoliv denní světlo, nýbrž noční přísvět, nevidí dobře. A jsou skoro jako slepé, jako by v nich nebylo čistého zraku. Zajisté, jo, ve tmě nevidíme, bez světla to nejde. Kdykoliv je však obrátí na předměty, na které svítí slunce, to myslím vidí jasně a je zjevno, že v těch očích je zrak, ovšemže. Takovým způsobem tady pozoruji i jevy duševní, a to tak. Jo, čili je tady fyzický zrak na jedné straně, viditelné věci jako barvy a věci, které mají barvy, slunce, které způsobuje možnost vidět. Bez slunce nic není vidět. Teďka je to i duševní zrak, čili myšlení. Jo, vnitřní zrak, vnitřní schopnost něco uchopit. Rozumnost. Duševní jevy. Kdykoliv se duše upře na to, nač svítí pravda a jsoucno, pochopí to a pozná, je spatrno, že má rozum. Kdykoliv však na to, co je smíšeno s tmou, na je vznikající a hynoucí, tehdy je nejasně míní a špatně vidí. Sem a tam svá mínění převracejíc a tu zase se zdá, jako by neměla rozum. Jo? Stejně jako všeru špatně vidíme, tak když jaksi se naše myšlení vztahuje na to, co je pravda a jsoucno, co to je pravda a jsoucno, co je skutečná pravdivé, no, tak potom jako chápeme správně. Když se ale však zaměřujeme na to, co není skutečné a pravdivé, co je nějakým způsobem vznikající a hnoucí, matoucí, nahodilé, jenom tak nejasné, neurčité, jo, tak jakoby vlastně nerozumíme. Rozumíme jenom, když se vztahujeme k tomu, co je pravdivé a skutečné. To tedy, co poznávaným věcem poskytuje pravdu a poznávajícímu jeho výkonnou schopnost, věz, že je idea dobra. Ona je s příčinou rozumového vidění a pravdy, neboť ta je s poznávaným předmětem, a tak, ačkoliv obojí je krásné a poznání i pravda správně učiníš, budeš-li onu ideu pokládat ti za něco jiného. Pardon, tedy tady je to delší. Jo. Poznávaným věcem poskytuje pravdu a poznávajícímu jeho výkon schopnost, věz, že je idea dobra. Jo. To, co to poskytuje. Idea dobra poskytuje myšlení
tu schopnost poznávat pravdivě. Idea dobrá která tady samozřejmě vystupuje na pozici slunce. Co se pak týče rozumového vědění a pravdy, jako tam je správné světlo a zrak pokládat je za věci slunci blízké, ale pokládat je za slunce by nebylo správné, tak také i zde pokládat je toto obojí za věci blízké dobro je správné. Ale není správné pokládat jedno nebo druhé z nich za dobro samo. Nýbrž význam dobra jest ještě více ceniti. Jo, a já tady mám jiný trošku překlad ústavy asi, než který jsem vám tady nazdílel, protože tady nemůžu vlastně najít ten jako rezultát toho podobenství, který vám teda pouze přečtu. Nebo respektive vám ho raději jako přepíšu. No a který tedy vypadá takto. Musím se na to sundat brýle. Jako se má dobro na místě poznatelném myslí k myšlení a k předmětu myšlení, tak se má slunce na viditelném místě k procesu vidění a k viděným předmětům. Tohle je teda podobenství slunce, to je jako základního formulace. Dobro, respektive idea dobra je podle ústavy zdrojem poznání. Zdrojem poznatelnosti vůbec. To je velmi podivná myšlenka. A přirovnává se to k tomu, jakým způsobem je teda slunce zdrojem viditelnosti. Slunce umožňuje vidění. Jo, to je empiricky potvrditelný fakt, že bez slunce jako prostě není nic vidět. K tomu se vede analogie, podobenství. Dobro je zdrojem myšlení, zdrojem vědění. V jakém smyslu a co to jako se myslí tím dobrem vlastně tady. Jo. To je samozřejmě základní filozofická otázka spojená s ústavou, kterou tady nebudu samozřejmě nebudu odpovídat na ní, protože to bychom na to potřebovali jako systematický výklad, že, a projít jednotlivé argumenty a možná by nám to trvalo jako neskutečně dlouho. Jo,
Já jsem tedy vlastně chtěl vám představit v úvodu vlastně do klasické řecké filozofie, v úvodu do Platona, tahle dvě podobenství, přičemž upozorňuji na to, že tam ještě třetí hnedka následuje za jeskyní podobenství úsečky, které je jako potřeba taky znát vlastně. A rozumět mu a umět ho interpretovat. A jak vidíte, není to úplně jako jednoduchá záležitost, ale zase ne tak složitá. Je to filozofický problém. Tím bych teda dnešní seminář ukončil s tím, že úkolem k dnešnímu semináři bude hlasování o tom, který Platonův dialog budeme číst. Já vám ještě během dneška připravím tři dialogy k hlasování a vy z nich v Google učebně vyberete, prosím vás, jeden, kterému se budeme věnovat podrobněji. Tak, that's all, folks. Goodbye.